Servus a vítejte. Nejspíš jsem udělal... Počkat, to je na píču pohled, vole. No tady rozstřílel ty... No, to je jedno. Moment, tak. Ale do prčic, otevři ty skurvený... Aha. Dobrý. Tak. Dobrý, tak. Myslím si, že takhle bude úvod stylovější. Servus a vítejte. Myslím si, že jsem udělal obrovskou chybu, když jsem hodil toho herce, co hraje toho bojovního upíra nebo co, Shoundy, protože on mi do Shoundy jede. Ale Shoundy je moje. I když Shoundy ho zabije, pokud do ní pojede dál, takže se vlastně není co bát. V každém případě máme teda právě se Shoundy Stillwater's Blues. And Johnny. Yeah. And Johnny. Listen, we're doing this for him. He'd want that, right? Hell yeah, he would. He must be pissed he's missing all this. Hold on a sec. Hey, what the fuck? Shoundy? Guess again. Shoundy? What the? Tak to ne, vole. Tak to ne. Jasně, že vybrat, vole, ne. Hej, co? Aha. Pierce, I think we got a problem. How so? Shoundy's been taken. Taken how? I don't know. I was on the phone with her when I heard the struggle and someone else picked up her phone. You think Kilbane got her? Sounded military. Sounded like Stag. So what's the plan? Head to Images Design. I got an idea. Is it any good? Does Bold count? With you? No. Cože? No, to je jedno. Bastardi dostali Shoundy, jo? No tak to ne, počkat, já potřebuju, ale... Ale Cyrus, vole, mrdat Cyrus, vole... Tak, tady se nejspíš napakujeme. Jasný, jdem se napakovat. Ale nechci tempomat. Protože tempomat je píčovina. OK, já jsem měl zatočit dřív. No, to je jedno, koho to sere. Tak, jak jsem řekl, tempomat je píčovina. Protože pak jenom ty vole zapnu tempomat a čumím. A ono to jede. A jenom točím volantem. To je nuda. Prostě potřebuji v ruce řadící páku sešlápnout plyn, spojku. Ať to ne. Píči, jaký tempomat vymrdaný. No nic. Nebudem tady hanit automobilový mysl. Ale v tuhle chvíli máme velký problém. Tak, vydrž, kámo. Tak, ale chlape, v klidu, jo? O, kurva. No, to se stává. No prd! Vlez dovnitř, vole, neser mě. A jdem si nakoupit. Kolik máme peněz? 90 tisíc. Jasný. Aha. No to tady tyhle dokoupíme. Dokoupíme nějaký granáty, tady to sice nevím, co to je, ale nezájem, tak koupit vylepšení zbraně. Co tohle? Ne. Co tohle? Laserová puška. Ale nechci, vole, seru na to a prostě to nechám takhle, já jsem zvyklej prostě na tohleto, takže nebudem vymýšlet, prostě jsem chtěl jenom... Já jsem chtěl jenom tu munici, takže v pohodě. On tady je pořád. Je, pardon, pane. No tak, ale kurva. Vzal jsem ty prachy nebo ne? Asi jo, vole, asi jo. Něco tam přece jenom bylo. No, nevadí. Takže vole, kreténi. Kdo vzal Shoundy, za to zaplatí. Doufám teda, že...
Dobrý, tak nabourali jsme ještě auto před cílem. Just like Cyrus, all I gotta add is a fucked attitude. What happens when you're on board? I walk in with my prisoners, they take me to the cell block, I grab Shandy and we leave. I'm sorry, prisoners? Yeah, you and Pierce. I'm bringing you in. Oh, hell no! Showtime. Hej, dobře, ty vole, kámo. Hej, ty seš hlava, ty vole, ty seš borec. This is weirding me out. Okay, so we get to the carrier. What then? I take you prisoners to the brig where we find Shandy and get the hell off the boat. What if they just shoot us? You worry too much. You worry too much. What do you think? I look the part? Considering I want to stab your ass right now? Yeah, I'd say it works. Don't talk to your commander that way. I'll just slap that face right off. Try it and I'm leaving you on that boat. This isn't giving me any confidence. Ty vole, co to je za plán? Počkat. Piče. OK, hele, žádný protestový tady, protestující tady nechceme, vole. A jestli tam máš náhodou jako předtím, uhněte kreténi, jestli tam máš jako předtím Shandy z bitch, tak si zasloužíš přejet tady tím. Počkej, ne, to nemůžu. Jsem uprostřed mise, nemůžu prostě zastavit, nemůžem! Tak, ale... Ty vole, to je skur... Tohle auto nevydrží vůbec nic. Je ty vole, tohle není dobrý. Tohle se mi nelíbí, kámo. Já myslel, že... Počkat, to znamená, já jedu... Jedeme. Tohle je ono? OK, nejspíš budu muset vystoupit z toho auta. Se mi jako úplně nechce. No ne, tak co, jdeme. Jdem, vlítni tam. Nastupte si taky. Jste nastoupený? No, snad jo. This is a good look for you. You should keep the face when you're done with it. Are you serious? Cyrus is very powerful and statuesque. You complained about a costume. And now you want the boss to run around with Cyrus's face? It was just a suggestion. Don't get all bent out of shape. Oh, do prčic, ne? Já jsem idiot. Do prčic, já jsem prostě zmáčkl jenom špatný to, vole, tlačítko do píči. Kurva, kde je tady ten? Do prdele, já se z toho fakt poseru, ty vole. Vlítnem tam, dělejte. Šup, kde seš? Jsi tam holka, jo, tady ještě lítáš, ty vole. OK, musíme... Ty vole, vylezete tam nějakým způsobem, ty vole. Víte co? Já na vás seru. Vypadni. Co jsem... Aha, chápu. Jo, to je dobrý nápad. Já teda doufám, že nepojedu znovu úplně od začátku, ty vole. Piči! No nic, aspoň. Příliš se obáváš. No nic, aspoň máme teda druhý pokus. Jo, piču, ty vole, zasraný auto, ty vole, to zatáčí úplně na piču. OK, tak. Ty vole. You know how often this guy gets on camera? I'm just saying. Yes, I'm sure. Okay? That's all I wanted. Uhni. Tak se uhni. Tak. Uhni, pane, pardon. Ty vole, proč mám tady skurvený semafory do prdele, vole? Proč si sebou beru skurvený semafory, vole? Nechcete mi někdo říct, proč mám skurvený semafor, ty vole? Aha. To bude průser. To bude problém. Uhni, vole.
Jo, ty veš, jako, když tam najede... Dobrý, konečně jsem se ho zbavil. To jsou čuráci, vole! Oni mi tam... Prdele! Ty vole, vlez tam, ty píčo. To the brig where we find Shondi and get the hell off the boat. What if they just shoot us? You worry too much. You worry too much. Dobrý, teď tam se jdu zase se stopkou, ty vole. Tyhle, co to je za káru, ty píčo, vole. Znova. Jo, tohle určitě vzbudí důvěru. Tohle určitě vzbudí důvěru. Dobrý. Dobrý, naštěstí to vypadlo. Nebo spadlo, upadlo, to je fuk. Tak, teď už teda v klidu. Jo, chce to být... Hej, to je auto, ty vole, že nevím, kde končí a kde začíná, ty vole. No, dobrá. Tak, teď teda opatrně. Hlavně opatrně. Jo, protože si tady zase domrdám, jako obvykle, ty tady nic nejde, ty vole, kreténi, ale pojede tady, vole, já tam nabůrám určitě. Dobrý, v klidu. Uhni, idioté. Řekl jsem, uhni, idioté. Tak, super. Ty vole, to je tak napí... Ty vole, kdybych se na to tak mohl vysrat, ty vole. Jedem. Vypadněte odsuď. Tak, jedem. Šup. Vlítně tam. Ty vole, nevidím. Jo, tady. Už tam... OK, tak. And now you want the boss to run around with Cyrus's face? It was just a suggestion. Don't get all bent out of shape. No, whoa, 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 whoa. To bude ono? Jo, to by mohlo být. Ne, to nebude ono. To není ono. To je ještě dál. Super. Ty vole, tak... Počkat. With wearing handcuffs, but this motherfucker ain't down with that. What's that supposed to mean? Well, you know, you ran a prostitution ring. So clearly I'm into kink. You carry a gun. Does that mean you like to be shot? No. So how about we stop being a judgmental man child? Okay. Okay, jedem. Nějakým způsobem teď už... Ty vole, já jsem pořád... Jedeme dolů. Přistáváme. Přistáváme. Tak, vlítnem tam. Dobrý. Dobrý. No vida. I can take these two down to detention for you, sir. Thanks. What the fuck, man? Fine, thanks. Okay, tak dělej, vole. Dělej! Ježišmarja, ty si... Vybereme peníze, to je potřeba, aby se mohli zase. Ty vole, dvono. Sir, R&D has sent a prototype for a new vehicle, a jet-propelled cycle. No shit. Sir? I mean, it better not be shit like some of R&D's inventions.
No, sir. It is top quality. What else have they cooked up? They have some improvements to our tank's weaponry. Should pack more firepower. Good, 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 good. And there's also portable satchel charges for the troops. Once we get to R&D, I'll need you to sign off on two projects. Looking forward to it. Mohla bys, ty vole... Hej, ty vole, ty nezvedáš vůbec nohy? Ty vůbec nezvedáš nohy, ty vole? Jak můžeš takhle chodit do schodu? No to mám asi úplně stejně, že jo? No, to je jedno. Co? Moment, moment. Takže vezmeme prototyp útočného a transportního vozidla, který používá stejnou technologii jako stíhačky. To nechci. Výbušniny. Dálkově odpalované bomby. Nanomateriálem, díky němuž dokážou přilnout k jakémukoliv povrchu. Autorizovaný... aktualizovaný prototyp tanku Stek. Počkat. Vezmem to takhle, vole. Co to kurva je, vole? Co to kurva bylo? Dobrá, dobrá. Je do prdele, kámo. Co to? Tyhle, to je zasraná mrtka. Dobrý. Prdele, vole. Ty jsi měl být mrtvej, ty vole, píčo. No tak, do prdele. Díky. Jdi do hajzlu, ty mamrde. Děkuju. OK. Kde seš, ty šmejde? Ty ve, to je horší než... A do prdele. Dobrý, sebrat co? Tohle to chci, sebrat štít. Ha! A budete čumět, vole, kreténi. Tak, jedem. Ty vole, počkej, počkej, kámo. Dobrý, jedem. A mrdat. Nechci to, vole, jdi do hajzlu. Dobrý! Oh fuck! Jo, tamhle jsou, vole, kreténi. Jo, jasný, vole, do píči, vole. Ale ona je narušitel. Kde se tady vzal ty mamrde? Skurvenej. Dobrý, v klidu, v klidu. No tak. Dobrá. Máme půlku, na půl vyhráno. Ty ve, kde zase jste, ty vole? Víte co? Jo, jasný, vole, zapte ho, vole, no, to víš, jo. Dobrý. Idiote. Ty ve, kde se tam berou, ty vole, kundy? Tak, vylez, píču si. Ty vole, prdelé. Pěkně, pěkně! Dobrý. Tohle už není tak dobrý. Počkat.
Je do hajzlu? Počkat, ale já jsem chtěl tohle. Dupr! Já jsem chtěl tohle, ty vole. Tak to asi nefunguje. Tak. Počkat, kde jste ty vole kreténi? A jebat vole, jdeme dál. Pokračujem. Jo, počkat! To píči. Hej! To píči. A kurva, kurva, kurva. No tak, ale ty vole. A jako jim to nic se udělá, kreténům? No tak. Jdi do hajzlu, ty píčusy. Ty jsi měl být... Ty vole, on ještě neumřel, vole, píčo, vole. Já už nemám... To si děláš, prdel, ty vole. Ne? Prdele, vole. OK. Tyhle, to není možný, vole. Dobrý. No tak, ale už ty do hajzlu, vole. Děkuju. Tak. OK. Super. Počkat. Tamhle jsou ještě nějaký nahoře. To se nesmí, to tady nesmí zůstat. To tady nesmí zůstat, je potřeba to vyčistit úplně do mrtě. Tak, smradi, jdi do hajzlu. Ty, kde jsi zase? Ty skur... Joha, oni už jsou dole, vole, zmrdi. Ty skurvenej parchante. Co ty takhle tě střelit do ručičky, vole, blbečku? Tak, co tohle zkusit? Co zkusit tohle? Ha? No prdele, vole, uhni. Uhni, vole. Aha. To jsem si měl použít, super, to jsem měl použít na ty tanky, vole. To prdele, no, nevadí. V každém případě... Chcípni! Už umřeš, ty píčusy, vole. Mamrt, ty vole, on prostě nechcípne, vole. Tak, vylez, ty píčo. A děkuju. A do pr... Tak, OK. I'm ready. Tě ho odprásknu přímo do hlavy, ty vole. A on prostě neumře, vole. Prostě neumře, vole! Ty vole, ty jsi měl být mrtvej, ty kundo! Jasný. Aktivováno. A do prdele. To je idiot. Ty kdo zase střílí? Hej vole, já vás vůbec nevidím, vole. Vy kreténi! Ty vole. Tohle není úplně dobrý.
Cípni zmrde. Tak. Tady seš ty parchante, vole. Ipi! Tak jdi. Jdi do hejzlu, mám mrde. Já jsem fakt vyplácal, počkat. Já jsem fakt vyplácal druhou, ty vole. No tak to je v prdeli, kámo. Aktivuj to, vole. Klidu, vole. Jo, jdeme nahoru. Dělej, kámo. OK. Jo, jasný, jdeme. Hej. Aha. To není tohle. To je tohle. Dupr! To je kokot. Byl překvapený. Ty vole, co to kurva? Dupr, dle, ty skurvy synu! Okay. Píči, kde ten pomrdanej... Kde jsou ty pomrdanej schody dolů? Je tady. Tak, super, vole, kreténi. Tak pojďte. Dupr! Potřeboval bych tady trošku píchnout. Děkuju. Ty vole, to jsou mrtky. Víte co, vole? Naserte si, kreténi. Ha! Dupr! Hej, to jsou idioti, oni to přežijou, jo, kreténi. Dobrý. Ty skurvený mamrde, ty vole, chcípně! Tak, přebijem. Dobrý. Jdeme, jdeme, pokračujeme, postupujeme. Ty vole, kde jsou, vole? Pojedu jako do nejnižšího patra. Jo. Díky. Díky. To je idiot. Díky. Uni! Tyve, ty jsi... Já vím, že tě nejspíš mučili, že ti... Že se z toho zbláznila. Takhle střílejte vy, kreténi, tyve. No tak. Díky. Pokračujem. Já budeme muset asi dolů. Budeme muset dolů. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele.
Ty, já tam vůbec nevidím hlavně. Díky. Tak, někam se schovejte. Ty vole, tady ty mi serou, vole, do píči. Dobrý. OK. Kde jsou další, ty vole? Tady je další, vole, píčus. Tak, vylez, kámo. Ukaž mi, do prd! Ty vole, vy jste naprostý idioti, ty vole, nebo co? Střílíte hlava, nehlava, ty vole, to, že tam jsem já, to vám jako vůbec nesere, vole, do píči. To vás jako vůbec nesere. Co to je za ptákovinu? Jsem tady. Můžu to vypnout? Nebo co mám udělat? Znič? Aha, zničit. Jo, tak to bude jednoduchý. Dobrý. A kruci, do prdele. Kurva, to nebyl dobrý nápad. To nebyl vůbec dobrý nápad. To nebyl vůbec dobrý nápad. Dělej. No nic, mrdat. Kurva. Do píči. Tyve, co to? To ne. Tyve, co je zas? Jo, aha. Jasný. To byl jenom nějaký. Oheň mi nevadí. Já to zvládnu. Co? Jdi do hajzlu, tak, vypadne mocať. Dělejte, ty vole. Ty vás z toho poseru. Hej, kurva, tady to vyletí do povětří, ty vole, vy kreténi, vole. Vy máte umšme i být mrtvý, ty vole. Hej, kolik, vole, do píči, přežijete vy mrtky zasraný, vole, děkuju. Ty vole, to není možný. Tak, hej kreteni, překvápko, tyhle tady to prostě lítá, ty vole, všechno co peří má, vole, jdi do prdele, vole, běžte si pro auto, nebo co to je, vole, nebo co, kam se, jak se odsud dostaneme, jak se odsud máme dostat, vypadne mocať, dělej, máme jenom minutu, kurva, cože? Unes stíhačku. Dopí! Ty vole, vy jste kreténi. OK, berem tuhle. Máme hotovo? No, trošku jsem se přepočítal. Permission to speak freely? It's about damn time we took off the kid gloves. Two little words, Kia. Shock and awe. To jsou tři slova, pokud počítáš to a blbečku. To bylo 16 tisíc. No, 35. Paráda.
nějaký nálože, který jsem teda nevyužil v životě. Tak, první, co udělám, jestli teda nebude tady nějaká animačka, tak bude potřeba, hele, achievement, Titanic, dobrý, nevadí. Tak, bude potřeba určitě bouchačky. A jdeme, čekajte, jak jsme tady na tom. Letecký steelport, vzdálená šance. Moment, jasný, převedem prachy. Tak, bonusy, jak jsme na tom. 39, takže schází 8, to je zvláštní, nevadí. Tak, co vyberem teda? Letecký steelport, to se mi moc nechce, ty vole, letadla jsou na hovnu. Too long to go after Kilbane. I was thinking the same thing. Come to the broken shillelagh. We can all talk there. To si píš. Jdem si pro Kilbane. Tak. Naštěstí teda mám nejspíš ve svý bandě lidi, který mi vždycky dovezou auto, opraví ho, já ho zase zničím, aby ho pak zase mohli opravit a dovést mi do garáže. Takže prdele, ty vole, teď jsem koukal teda, a do prdele, tohle není úplně dobrý, tohle se mi úplně nechce líbit, ty vole, že po mně kreténi střílí. OK, blbečku, no kurva vole. No nic, tyhle, tohle není dobrý, jedem. Ty vole. Alright, I am done fucking around. I want Kilbane. You want to hurt Kilbane? You got to hurt his reputation. So what, we humiliate him? Can't we just kill the bastard? Kilbane's mask and all that's left is Eddie Pryor. It's worse than killing him. I know, this is more Angel's thing. Kilbane would never agree to fight Angel. Well, he's more scared of Angel than me. Yeah, no offense, but you're kind of ridiculous. Relax. You don't look hot in the speedo. To je v prdeli. What? The RC gun. You'll need it to take control of the luchador's vehicles. Why not just shoot him? These are supposed to look like accidents, remember? Will I be able to use it from this high? Right. OK, nevím teda, co mám dělat. Co mám dělat teda? Dobrý, tak asi jsem neměl... Co mám tady dělat? Nevadí. Dobrý, jedem. Hej, můžu tady vůbec něco dělat? Ty vole, to... Co mám? Aha. Ty vole, jdi do hajzlu. Signál 80. Jo, to by šlo, hele kámo. Co musím udělat teda do prčic? 15 chodců. Ty vole, tady ani tolik nenajdu, ty vole. Dobrý.
Uhni. Tak, 69, no to je jedno. Hej, uhni, vole. Tak, dostaň se k benzínce, OK. Uhněte. Uhněte, vole, tady je to úplně jedno už, vole, nevím vůbec do prčic. Ty vole, ale uhni! Zasraný karavane, vole. Co tady mám dělat u benzínky? Co to bylo všechno? OK, tak jo, no. OK, jsem v zakázaný zóně, fajn. OK. Já tady prostě... Hej, jedno, vole, já vůbec nevím, jestli mám... Co tohleto za suchu? No, to je jedno. Dobrý, jsme pryč. Tak, zničíme tady... OK, cože mám dělat? Kvečko. Počkat. Jo, tady. OK, hou. Do prčic, ty vole. Mrdat, vole! Tak dělej, kde se to načte? Ty vole, já se poseru. Promeškal si party, vole. Nepromeškal, vole! Tak, jedem. Rozežeň party. Jo, to by šlo. No vida, máme tady hovdínku filozofie. Okay. Co mám dělat teď? Prostě letíme. Já nevím, ty vole. Já mám... Moment. Nabouraj vrtulník. To si děláš prdel, ne? Tyvo, tohle je dobrá mise. This just in. It was shades of the great bootlegger recall of Aug 7, as yet another mechanical failure resulted in a fatal mid-air helicopter crash. Citizens of Steelport, a word of advice. Pull over now. This is Jane Valderrama with a breaking news report. OK. Po mně střílí, vole, tady kreténi.
Dobrý, já musím... To prčic. Dobrý, jedem. Jedu dál, vole, já to seru. Já se musím dostat tamhle. Do prčic, ty vole! No tak. No tak, ale kurva. Dobrý. Vypadnem odsaď. Co mám dělat? Vyť. Co je potřeba? No, není potřeba nic už. Máme hotovo. The best is beating Sway the Spider God in a Tijuana scaffold match. The best is defending the world title 13 times in one night. The best is winning a last man standing match with two broken legs. Trust me, little Icarus, you're flying too close to the sun. Oh my God, quit being a bitch and put your mask up. If you want to be broken by the walking apocalypse, I will gladly oblige you. Tak pojď, vole. Na tohle se ještě podívám. Na tohle se ještě podívám. Tak, ale nejdřív... To prčic, ty vole, vem si... Dobrý, v klidu. Jak jsme... Zdraví navýšení. Berem. Jasný. Tak, máme teda tady asi všechno. Což je super. Tak, schopnosti. Dvě zbraně najednou. Nějaký schopnosti. Sprint prodloužení, to je až o 38, takže to ne. Zranění. Pát, vozidla, výbuch. Nepotřebuju. Boj. Tohle možná budu potřebovat. A nebo taky ne. Rychlejší přebíjení. Co tohle? Při úderu. Tak jo, vezmem to. Vezmem to. Jasný. Mnohem dál. Berem taky, vole. A, dobrý. Tohle to 25% víc, vole. Zájem schopnosti bonusy. Hodinový příjem, 17, bonus respekt, obsazení čtvrti, to zatím nepotřebuju, upravitelné předměty, blablabla, nepotřebuju, pevnosti, blablabla, nepotřebuju, aktivity, blablabla, nepotřebuju, super, tak, počkat. Jak to, že tam mám teďko zase jenom, ale jedno, tak, jak jsme na tom, 39, 40, no asi jo, to je jedno. Tak, třikrát a dost. Angel. Tak, zkusíme ještě, zkusí. OK. Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. I can't steal it back. I need to earn it. Right, how do we do that? We hurt a lot of people. Co? Co to meleš, ty vole? So what's the plan here? We tear this place apart until someone who knows where my mask is. What happened to earning it? This is close enough. Whatever you say, boss. Okay. Kdo po mně střílí? Nebudu střílet do nevinných, ne, ty vole? Oh, fuck me. Pokud se mi vetřete... OK, jedem. Kde seš, kámo?
Dobře. Oh man, to snad ne. Uhni, vole. Hej, ty seš kokot. Jsi naprostej kokot. Uhni, vole. Kde jsou nějaký ty kreténi, vole, do pr... OK, jdem se podívat. Ty tady nikdo není? Jo, tady seš. Dobrý. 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 Jistím tě z vrchu. Dobrý. No tak. Dobrý. Ty vole, ale... OK. Kde jsou? Jo, tamhle jsou, vole, idioti. Ne, počkej, to nebyl asi... Ne, jedno, vole, jebat. Jedem, nevím, co mám dělat teda. Aha. Jo, tady seš, ty plbečku. Funguje to? No, nevím, jestli to funguje. Ty vole, to je idiot. Ty vole, kde seš, ty mamrdě? Tak, pojď, kámo. Uhni. Musí být někde, jo, tady jsou. Hou. To je idiot. Tak, vylez, ty blbečku. No tak, je ono. Další, kde seš, ty kreténe? Tak. Hej, kde ten s tou maskou, ty vole? Zničí automaty. OK, tak to zničíme. Ty vole, že bys mi pomohl? Víš co, kámo? Dáme to trošku víc. Trošku hromadně. Tamhle další. OK. Pytle, co tam dáme? To, co nepoužívám. To, co moc nepoužívám. Cože? Vyslechni manažera. OK, kámo, pojď sem. Pojď sem, vole. Tak mluv. OK, vypadni, blbečku. Tak jo. Necháme to bejt. To vypadá jako past, vole. Put that thing on and let's go. Angel de la Muerte is reborn. Mm-hmm. Can we get our asses out of here? Not yet. It's time to send Kilbane a message. Start with those statues. Oh, kruci. Dupr! Stay down! Okay. Do prdele, tak to ještě není konec. Do psí díry, vole.
kurva do píči, tak... Hej ty vole, já jsem do něj napálil, vole... Sorry, kámo. Čekat, budeme muset... Dobrý, jdeme nahoru, kámo. Nevím teda, co mám dělat. Ty vole, hej, děláte si srandu. Ty vole, na palce vám to do hlavy přímo, vole, vy mrtky. V klidu. Super. Tak, jo, tohle. Ty mamrde, kdo po mně zase střílí, vole? To si piš, kámo. Dobrá. Paráda. Tak, hele, tohle je na tobě, kámo. Já jdu na sochy. Co to je za srágo? No, nejedno, vole. Chcípni, blbečku. Tak, další. No, moment, to se podívám, co tady ty vymýšlíš. Jasný. Ne, rozstřílíme ti koule, vole. Nebo spíš, rozstřílím ti ptáka. Tak, kde pak seš? Ty vole. Jo, tady je další. Jo, hajzlu. Tak, super. Ty vole. OK. Ti do prdele, ty kretene. Dobrý. OK. Prdele, vole. Ty piču! Co to kurva bylo? Ty vole, ten kokot, ty vole. Přebíjej, přebíjej, kámo. OK. Ty vole. OK, budu potřebovat něco jiného. Ty idioté. OK, mrdám na to, ty vole. To si piš, kámo. Ty vole, umřeš už do píči. Děkuju. Tak, super. Hele, já jdu na ty, na sochy, kámo. Kromě teda toho vezmu tady, kdo mi prostě bude stát v cestě. Jseš ty mrtko. Blbečku. Tak, OK. Ty idiote, co jsi to tam proved? Do píči, co tam vymýšlíte, vole kreténi? Tohle bude těžký, ty vole. Tohle bude těžký. Idiote. OK. Dobrá, já jdu na poslední sochu, kámo. Tak ale ty vole... Co musím? Do prdele. Tu prd! OK, tak to vypadnu odsuť. Vypadnu odsuť, kámo. Tohle nedám. Tohle nedám. Tak, přestaň přebíjet, vole. OK, moment.
Střílím tě do nohou, vole, blbečku. Tak počkat. Ne, ne, ne. Zkusíme to takhle, vole. Co ty na to? Já jsem měl poslední, jo. Do prdele. Ty vole. Víš co, kámo? Jo, to by šlo. Píči, Dobrý. OK. Kámo. Trošku bych potřeboval píchnout. OK, jo, tak to asi nebude úplně to, co... Kolik mu to ubírá? Dělej, nabíjej, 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 kámo. No, dobrý. OK. Sorry, to nebylo vůbec schválně, kámo. Počkat, vezmem si. Tak, co tady mám udělat? OK. Hotovo? Jsi spokojený, kámo? Paráda. Dobrý, máme hotovo. Já si myslím, že takhle to stačí. Kasino je moje. Paráda. Tak. Samozřejmě budu potřebovat vylepšení. Pevnosti, jo, jasný, limit převodu, dobrý, a úprava gangu v pohodě, to jsem se nikdy nepoužil, což asi bych, co zase jsem tady, bonus k respektu, OK, super, tak máme tady, na to se podíváme až příště. Takže, jsme na 41, takže 6 misí, já si myslím, že si zahraju hned novou epizodu, nebo nahraju novou epizodu a tuhletu hru bychom mohli dát ještě dneska. No, uvidíme. Takže, díky moc, že jste se podívali. Doufám, že jste se epizodu užili. Moment. Ale do prčic. Potřebuju mapu. Tak, proč jsem tady? Eskorta nepotřebuju. 3%, 2%. Neznáme aktivita. Tyva, tady. Jo, tady až. Tak jedem sem. Tak, jedem sem. Mám tady bourák. Jasný. Jdem do zpátky do toho. Do bouráku, do bejváku, dej sem garáž. A dojedem si pro zbraně. Takže, ale. Myslím si, že takhle to stačí. Takže, hned do prdele, vole, uhni. Jsi idiot, vole. Musíme si vyměnit číslo pojistek, ne, vole? A ne, že do mě budeš bourat ještě víc, ty kreténe. Tak. Takže, díky moc, že jste se podívali, doufám, že jste se epizodu užili. Za mě, nádhera, paráda a super, i když, jo, bylo to fajn. Díky moc, že jste se podívali, ještě jednou teda, pardon, nebylo to schválně, takže, díky moc, že jste se podívali, doufám, že jste se epizodu užili, pokud jo, jak jsem řekl, počkat. Moment, tady si vezmem tu odměnu nějakou. Kde pak to je? Kde pak to máme? Ne, to není ono. Nějaký divný. Počkat. Mapa. Tady to mi moc nepomůže, ty vole. Uhni, pardon. Tady to mi fakt moc nepomůže. Tady fakt je úplný hovno. No nic. Já si myslím, že takhle. To by mělo být tohle, ne? To je divný. A nebo to je někde. Taky čurák zase po mě střílí.
No nic. Ne. Já potřebuji zbraně nejdřív, ty vole, a pak se můžem bavit, vole. Pak se můžem ty kreté nebavit, vole. Pak se můžem ty kreté nebavit, tak pojď, vole. Koupit munici, šup, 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 OK. Jasný. Jasný. Doplnejch. A doplnejch, OK. Granáty, ty jsem... Tohle nevím teda k čemu, jak, kdy, no to je jedno. A vylepšení, co bych si dal, počkat, máme úroveň 2, proti tomuto většinou stojíš, když na místo dorazí policajti. Omráčí nepřítele výbušnými střelami. Hej, tak to si piš, kámo! Dobrý. No tak to je jasný. Co tady máme? Jo, takhle je to. Já jsem idiot. Já jsem idiot. Počkat, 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 moment. Takže tohleto. Dělej prostřelbu. Zvětšení zásobníku. Dvojnožka pro snížení zpětného rázu. Zvětšení zásobníku pro zároveň sílu zbraně. OK, tak tohleto si zatím vylepšovat do prčic, ty vole, já jsem chtěl zpátky, kurva. Tohleto. Jak to vylepšíme? Počkat, tohleto. Větší síla. Větší síla. Laserově naváděné rakety. Ne, to nechám. Já používám nejvíc to prčic, ty vole, neser mě. Tohle. Pušku. Počkat. Jak máme tohle? Zkusíme něco jiného. Laserová puška Togo. Naťuknutí na vzdálenosti 500 metrů. Mluvíme o takovém tom ťuknutí, při kterém se rozprskne hlava. OK. Vezmeme tohle, to je asi nej... Tak, počkat, zaměřovač. Jasný. Tak, zvětšení zásobníku, to je jasný. A úroveň... Počkat. Zvětšení zásobníku. Podvěsný granátomet střílí granát rychleji a na větší vzdálenost. To nechci. Tohle to mám, ne? Já nevím, co tam mám. Jo, já tam mám tenhle. OK, ale tohle to. Ne, brokovnici, počkat, tohle to. Samopal, vole. Ne, to ne. Vezmem tenhle, anebo tenhle. Ty, já tady vymýšlím píčoviny. Jasný, berem, vole, co je tohleto, zápalné střelivo, jasný, vole, jebat. Tak, máme teda, kurva, tohleto jsem vylepšil na maximum, super. Tak, máme teda, tak, koupit munici. OK. Paráda. Tak, máme nějaký vylepšení granátů. Větší oblast účinku, to je jasný, dohodíš dál, zvýší sílu zbraně, to si pejš, kámo, tady to teda nevím, ale to jsem nikdy neměl, takže, ukončit, super, tak, počkat, já potřebuji ruce jenom, tak, super, já to tady ukončím, já si stejně myslím, že začnu hned další epizodu, protože tyhle nějak mě to začalo bavit, a myslím si, počkat, uložit. Ano, jak jsme na tom? 59%. Ty vole. No nic, ale já už jsem to tady protáhl dost, takže myslím si, že na čase skončit. Díky moc, mějte se a u příští epizody servus.